Vystoupení nese název Hastrmane, vedoucí choreograf Eva Doležalová. Děti se scházejí 1krát týdně na 1 hodinu. Taneční kroužek je pro předškoláky od 4 let a je to taneční přípravka, kde se děti učí rytmus, základní kroky a pohybové cvičení. Co je ale důležité, přátelé, je, že toto je teprve jejich druhá taneční soutěž. O to větší by měl být náš potlesk. Dům dětí mládeže, Heřmanův Pěstec, taneční skupina Koťata, v tomto případě s choreografií, která nese název Hastrmane. Zkus nabídnout víc než vodu v pití. Vodní tebe taky mýval na fráčku, proťakujem jeho domem tak. Dušiček měl vždycky na pár metráčků, snadný mu je jarní příval spát. Hastrmane, tatrmane melou, kolomlína klape kampou celou. Na pentle se dívka těžko chytí, zkus nabídnout víc než vodu k pití. Jak tak seděl jednou večer na můstku, viděl kolem lidi samý pár. Slečna našel svoji novou libůstku, frači začal rychle vyštímat. Hastrmane, tatrmane melou, kolomlína klape kampou celou. Na pentle se dívka těžko chytí, zkus nabídnout víc než vodu k pití. Mokré vlasy, šaty šité na míru, chodí starou chlapou mladý pár. Zlatou rybku zabalenou v papíru, otevřete míři také pár. Hastrmane, tatrmane melou, kolomlína klape kampou celou. Na pentle se dívka těžko chytí, zkus nabídnout víc než vodu k pití. Hastrmane, tatrmane melou, kolomlína klape kampou celou. Na pentle se dívka těžko chytí, zkus nabídnout víc než vodu k pití. Šaty šité na míru, chodí starou chlapou mladý pár. Zlatou rybku zabalenou v papíru, otevřete míři také pár. Hastrmane, tatrmane melou, kolomlína klape kampou celou. Na pentle se dívka těžko chytí, zkus nabídnout víc než vodu k pití. Hastrmane, tatrmane melou, kolomlína klape kampou celou. Na pentle se dívka těžko chytí, zkus nabídnout víc než vodu k pití. První soutěžní kategorie dnešního dne, tedy moderní tanec, disco, street dance, aerobik dětí do 6 let, uzavírá v tuto chvíli taneční skupinu.